Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Kapitola Objemy a povrchy, příklad číslo 11. Osový řez nádoby, která má tvar rotačního válce, je obdélník s úhlopříčkou délky 35 cm. Poměr obsahu pláště a obsahu podstavy je 4:3. Kolik litrů vody se vejde do nádoby? Osový řez válce máme zde na obrázku. Délka úhlopříčky U je 35 cm. A poměr obsahu pláště a obsahu podstavy je 4:3. A máme vypočítat, kolik litrů vody se vejde do nádoby, tedy objem. K výpočtu využijeme následující vzorce. Vzorec pro výpočet objemu válce V se rovná PR na druhou krát V. Vzorec pro výpočet obsahu pláště válce SQ rovná se 2PRV a vzorec pro výpočet obsahu podstavy válce SP se rovná PR na druhou, kde R je poloměr podstavy válce a V je jeho výška. Poměr obsahu pláště a podstavy je 4:3. Dosadíme vzorce, obsah pláště je 2PRV a obsah podstavy PR na druhou. Zkrátíme P, zkrátíme R a dostaneme 2V děleno R. Výšku si vyjádříme z tohoto trojúhelníku pomocí Pythagorovy věty. A můžeme psát V se rovná U na druhou minus 2R to celé na druhou pod odmocninou, dosadíme za U a dostaneme 35 na druhou minus, odstraníme závorku, 4R na druhou, to celé pod odmocninou. Toto vyjádření výšky dosadíme zde do vzorce a máme 2 krát odmocnina 35 na druhou minus 4r na druhou děleno r. Dvojku dáme pod odmocninu a máme 4/3 rovná se odmocnina 4 krát 35 na druhou je 4900 minus 4 krát 4 je 16r na druhou. Celou rovnici umocníme a vynásobíme 9r na druhou a dostaneme 16r na druhou rovná se 44100 minus 144r na druhou. 144r na druhou převedeme na opačnou stranu a dostaneme 160r na druhou se rovná 44100. Odtud r rovná se 16,6 cm. Nyní, když známe poloměr, můžeme se vrátit k výpočtu výšky. Dosadíme do předcházejícího vzorce U je 35, tedy 35 na druhou, minus 2 na druhou je 4 a poloměr R je 16,6 cm na druhou, to celé pod odmocninou. Odtud V se rovná 11,8 cm. Nakonec vypočítáme objem nádoby podle vzorce V se rovná PR na druhou krát V. Dosadíme P krát R je 16,6 cm na druhou, krát výšku jsme právě vypočítali 11,8 cm, celkem 9592 cm krychlových,
což je přibližně 9,6 decimetrů krychlových, tedy 9,6 litrů. Do nádoby se vejde asi 9,6 litrů vody.